Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Minule jsme zjistili, že jsme lehce jako zablokovaní s úkolama, že astrolog a had se navzájem blokují a nemůžeme pokračovat. Já prvé myslel, že to je nějaký bug, ale pravděpodobně, velice pravděpodobně je to, já to jim na chvilku zastavím, pravděpodobně je to to, že jsem nepokročil v příběhu slečny Půvabné, té jsem se ze začátku vyhýbal trošku, pak jsem na ní zapomněl a teď s ní budeme muset začít, abychom pokročili dále. Takže budeme zase začnou Půvabnou, no proč jsem se jí vyhýbal, protože ono bude zajímavý, jak budu dělat ten její hlas, že? To jsem sám zvědavej, ještě to nevím a to za chvilku budu muset podat výkon, tak to bude zajímavé. My se tam teleportujeme k mrtvému koni, kde máme slečnu Půvabnou, to je ona. Tak, slečna Půvabná. Ahoj. Co chceš? Jsem správce hřbitova a rád bych se vás zeptal na pár otázek. Aha, víš ty vůbec kolikrát za den poslouchám to stejné mumlání? Na tohle nemám čas, prostějáčku. Vrať se, až budeš víc věřit. Ukaž, že jsi hoden rozhovoru, ale... Čau! Buď zdrav, příteli. Až chviličku. To jsou ty postavy, se kterými jsem nemohl mluvit celou dobu. Co ti říkala slečna Půvabná? Doslova, abych vypadnul. Vždy nohobl. Nikdy by nemluvila jen tak s někým. Nejsem jen tak někdo, jsem správce místního hřbitova. Navíc jsem převodem místního kostela. Já jsem dobře známý básník v jistých malých kruzích. Jmenuji se Wagner. Jednoho dne jí přečtu jednu ze svých básní a pak budeme... Ale nejprve jí musím napsat. Bohužel mám katastrofální nedostatek papíru a inkoustu. Možná bys mi mohl nějaký sehnat, co? Odemkl si novou technologii, získal si perk novinář, ok. Ingoust papír, tak to bude hnedka. Zeptáme se, kde to seženeme, abychom, tahle hra má evidentně problém s tím, že vám neříká to, co máte dělat, úplně tak jako, nevede vás za ručičku, což je v pořádku, ale když se zaseknete, tak vám nepomůže, což je. A já radši odblokuju všechny dialogy, protože věřím, že to něco zablokuje a nebudu moc dál a nebudu vědět, co to je. Něco z toho bys mohl mít v kostele, nebo to můžeš vyrobit. Já moc nejsem na manuální práce, ale šikovný muž jako ty by to jistě dokázal. Také bys to mohl sehnat od starého astrologa. Každý měsíc chodívá k majáku. Modrý měsíc. Než jsme měli tu směšnou rozepři, byl mým dodavatelem. OK. On to tady zůstává evidentně, protože abychom věděli, když na to zapomeneme. Je to starý blázen, když to já jsem studoval skoro tři roky na městské univerzitě. Věřil bys tomu, že mě jednou nazval idiotem? Říkal mi, že jsem tě kulatá. Takový nesmysl. Ve skutečnosti je kulatá. Pane bože. Hrozně bys ho měl naštívit, bláznivý astrolog a správce hřbitova. Dva chytráci. Z toho by mohla být docela humorná báseň. Ten astrolog musí být nejchytřejší člověk široko daleko. Možná by mi dokázal pomoct s tím, jak se dostat domů. Zeptáme se na maják ještě. Stojí na skalnatém výběžku východně od vesnice. Nějakou dobu už není v provozu. Chvála bohu, že u mrtvého koně mají pořád otevřeno. Jednoho dne o tomhle místě napíšu báseň. Možná i pár řádků o tobě. OK, dobře, děkuji. Tak, my jsme odemkli teda tohle. Ještě nám zbývá odemknout tohle joudu. Ale grr, smůla, deska ne. Dobrá. Takže, my jsme tady hotovi. A my musíme získat... ke slečně Půvabné, ukaže si hoden rozhovoru, no tak to nám Wagner dá tu básničku asi nebo něco. Tohle z toho vyměníme a můžeme se už teleportovat zpátky, můžeme domov.
Tak a půjdeme pro papír, půjdeme pro inkoust a tady máme mimochodem už výrobu vína, takže to tady můžu donést. Semeno konopí, tuk a OK. Jsem ani neviděl. Dva džbery bronzový a pak máme víno. To bych teoreticky mohl přinést, já tam mám už v naší vinici, už tam mám spoustu vína. Takže to bychom mohli už zprovoznit. Kolik to mám přinést, Wagnere? Kde seš tady? 10 papíru, 1 coast. Nemáme papír, OK. Kde vezmeme papír? Tady vezmeme papír, myslím, že... Hnojiva, mimochodem jsme začali výrobu už. Takže všechno to vyrobíme víc pro jistotu. Všechno to začíná tak nějak jako pracovat, fungovat. Posouvat se zase dále kupředu. A vezmeme si 10 sebou a tady by měl být inkoust. Počkej, chce jenom inkoust nebo pero je inkoust? Myslím, že jenom inkoust chtěl. Inkoust, OK. Tak si vezmu jenom inkoust a... Tož já myslím, že zde je to všechno. Dobrá. To by zde bylo. Pojďme se podívat nahoru k... Počkej, mám něco u obchodníka ještě. Obchodník. 5 jídel za té kvality, no tak. To jen tak neuděláme. To je na dlouho. Nevím ani, jestli máme suroviny na 5 jídel zlaté kvality. Máme stříbrnou. A stříbrný... Tady můžeme dělat zlatý, ale na to potřebujeme... Na to potřebujeme jenom zlatou cibuli. Jenom na hamburgery. OK, to by nebylo špatný vůbec. Jo, on chce ale menu vlastně, že jo? To se musí skládat ze zlatého dortu, ze zlatého hlavního chodu a ze zlatého předkrmu. Předkrm mám takový pocit, jsou... Třeba tyhle ty cibulový kroužky, takže cibuli zlatou potřebujeme převážně, no jenom v podstatě. Dobrá, zlatou cibuli. Máme zlatou cibuli? Já si úplně nejsem jistý, jestli máme zlatou cibuli. Máme bronzovou a stříbrnou. Tady neprojdeme, blbáčička. A zlatá cibule, my nemáme zlatou cibuli, to je hezké. My nemáme zlatého nic, kromě vína. Proč je to víno tady? To byla ta první sklizeň asi. Nic, vezmeme veškeré víno a doneseme ho... Doneseme ho dolů. Tady máme zombie farmy. Já to teďka nechci. Tak jo. Tak, jak se to tady dělá? Jenom bronzový, OK. No to nevadí. Ne, tady se vybírá kvalita vlastně. OK. Můžeme zlatý. 15. jo. Ale tak dáme zatím bronzový. Třeba se nám to nepovede a zkazíme to. Tady dáme víno a my můžeme jít... Ten Wagner tam bude každý den? Nevím. Uvidíme, podíváme se. Hlavně se zajdeme do našeho obchodu. Protože bychom... Já jsem tam... Dal nějaký bedničky, takže by tady měly být peníze. 62 stříbrňáku. Kolik máme vůbec peněz už? 2 zlaťáky, jsme bohatý, ty kráso, jsme bohatý. Bude tam někdo v noci? Tam asi nikdo v noci nebude. Leda, že by Wagner byl takový piják, že by tam seděl i v noci. Samozřejmě, že tady sedí v noci básník jeden proradnej. Tak, dáme mu inkoust. Skvělé, inkoust je krví poezie. To zní dobře, měl bych si to někam napsat. A dáme mu papír. Dobře, papír. Papír je... Prodloužení básníkové duše? Ne. Budeme předpokládat, že na papíru není nic poetického. Tak jo. Dobře. A hele, už se pustil do psaní. Už drží brko. Teď mám vše, co jsem potřeboval. Měl bych začít s psaním básně slečně půvabné. Ale nějak mi chybí inspirace. Každý básník ten pocit zná. Měl bych začít s něčím jednoduchým. A to mě nakopne. Jestli chceš, můžu ti napsat něco jednoduchého. Zadarmo? Prakticky. Stačí, když mi přineseš trochu vína. Víno. K doplnění mé básnické energie. Ale ne nějaký driák. Nezapomeň, že jsem známý básník. V určitých kruzích.
Stříbrný... Sakra. Co kdybychom to koupili od... Dá se to koupit tady od barmana? Barmane, dejte mi víno jedno. Nebudeme čekat. To je asi zbytečné. Ještě vyrobíme vlastní víno. Tak a navíc tak dobrý víno mu dávat nebudeme, zas tak dobrý básník to není. Vlastně ani nevíme, jak moc dobrý básník to je. Tak, tady máš víno. Díky příběhu stříbrných mám víc než dost. Dobré víno, je mým přítelem. Tady je příběh. A... Jo, takhle, on mi bude dávat furt příběhy. Aha, okej. Okay. A... Dobrá. A co s ním dál? Pane Wagner, kde jste tady? Pohledlý mladý muž prohlašuje se za básníka, slečna povolená, ukaž, že jsi hoden rozhovoru. Proč tam dělají takovýhle questy, kde je vždycky jasně napsáno, co máte udělat, a pak ukaž, že jsi hoden rozhovoru. Ach jo, dobrá. Ale obchodník tady je nějak ráno už brzo, ty bláho, co tady děláš? Jo, no, ty jídla musíme. Máš nějaký hedvábí? Máš, to si koupím, děkuju. Semena hroznu, zlatý, bronzový. Hele, vezmeme semena hroznu, protože proč ne? Facetovaný diamant, okej. Okay. Proč tohle nemůžeme koupit? Protože to nemá na skladě. Nemá to asi na skladě. No dobrá obchodníků. A... Nám teďka teda zbývá co? Nám teďka zbývá zjistit, co máme dělat se slečnou půvabnou. Tak já to budu zjistit. Slečna půvabná, ukáže si hoden. Jo, mimochodem, my bychom měli mít... Nemáme už splněn quest pro biskupa? Já mám takový pocit, že ano. Že ano, pojďme se ještě podívat v rychlosti. Nazdar zombíku. OK. Tak nic. Díky za pokec. Jo, aha, já to musím... Já myslím, že to zpracovává zase samo, že to je nějaký auto... tak nic. Ach jo. Tak zpracujeme víno. Jo, počkej, já potřebuji ale dvě od stejného, že jo? No to je jedno, my stejně nemáme tolik hroznů, tak vyrobíme od každého jeden. A dáme to sem. Tak, půjdeme sem. Tam dáme příběh. Příběhy, semena hroznu. Tak půjdeme pro hrozny a... Mimochodem, mám tady nějaké mrtvoly? Tam je nějaká mrtvola na stole. Co jsme tam střikovali? Stříbro určitě. Jo, to je hezká mrtvolka. 7 lebek, bílejch, 8 celkem. Tady máme dole ještě jednu mrtvolku. Ježíš, to je krásná mrtvolka. Mumlinko se činila. 8 lebek. No, teď otázka, jestli z toho chceme dělat zombíka. A nebo jestli to pohřbíme. Já bych to pohřbil asi. Pojďme to pohřbít. Tak, mrkev tam nemáme samozřejmě. Zmokne nám mrtvola, prší. A myslím, že by tady měly být připraveny nějaké hroby. Tady, ano. Takže to bude krásný hrobeček. Tam pak Mumlinko tam pak přidá ukrasné prvky. Možná je něco tady. Jo. To víš, že tady něco je. Tak, pojď. Ale bude to chtít lepší ještě. My nemáme... Ještě to bude chtít ty úplně nejlepší. Šestkovej, ale může to být až osmičkový hrob. Ideálně, no uvidíme. My máme 196, počkej, a kolik máme kostel?
51, kostel máme. Není tady nějaká zpověď? Není, dobrý. Kostel připravený máme. Hřbitov ještě ne, tak ještě tu jednu mrtvolu tam prdneme a budeme mít i hřbitov. Takže příště, až přijde biskup, tak se můžeme pochlubit s naším krásným hřbitovem. To bude čubrnět. No pak budeme muset provést masivní exhumaci, protože tady fakt je takových mrtvol, že... No počkej, tak kopej. Kopej! Ah! No hurá, se to vůbec nechtělo chytit. Mi zhnije mrtvola. Krásná mrtvola mi zhnije. Tak. A dáme sem tohle. A dáme sem tohle. Tak a máme 201, úkol splněn, krása. Dobrá, počkej, co můžeme ještě koupit tady? Nezapomněl jsem na něco. Exhumace, občan šlechtic, my nejsme šlechtic, co? My to můžeme koupit plus 35 za 12 zlatáků. OK, právoplatný občan, to už jsme asi koupili všechno, to jsme taky koupili všechno. OK, tady máme tak nějak všechno, to je paráda. Pojďme se podívat na ty... Na to víno. A pak si zajdeme za... A pak si asi zajdeme... A tady se vlastně nedá projít. Pak si zajdeme za slečnou půvabnou. Asi teda já počkám. Ale nepočkám úplně. Počkej, co máme dál za questy ještě? Zbav se inkvizičních stráže, víno stříbrné kvality. Takže víno, jdeme vyrábět víno, hele, potřebujeme stříbrné kvality pro stráže, výborně. Tady pěstujeme něco. Jasný, to dej sem, paráda. Máme zlaté kvality další. Tak to sem prdneme. Tak. A půjdeme dolů. Máme dost toho vína. Na stříbro budeme mít to jedno. Zpracujeme a vyrobíme jedno víno. Teda doufám, že to bude stačit. Mělo by to stačit. Tak. Můžeme dvě dokonce, tak to je krásný. Všechno dáme sem, ať se nám to tady neválí. OK. Tak a vyrobíme stříbro. Jo, ono to vyrobí 20 vína. Jo, a tady se to, jasně, tady to dává větší smysl, že se to dělá časem. Tak to bude chvilku trvat, no. To nevadí. Času máme docela dost. A stříbrný zlatý můžeme ještě zpracovat. Dobrá, tak zpracujeme stříbrný zlatý. Nevím, jestli teda z vína se dá ještě něco tady vyrábět. Třeba rozinky, jestli můžeme dělat. Vůbec bych se nedivil tady v té hře. Škoda, že se to nedá v tom pokračovat. Že musím znovu naklikat a... to je takové... Takové zdlouhavé. Tak. Bum, máme. Hedvábí, no, my vlastně možná ani nebudeme potřebovat hedvábí, protože Mumlinko zpracovala kostelní lavice už všechny, takže... Toho máme dost, jo, železa máme dost, to je dobrý, to je v pořádku. Zombík něco nosí, já jsem tam tři tam byly, dvě jsem spotřeboval, jsou tam zase tři, takže zombík to nosí krásně. Včelky tady máme nějaký, úlů tam máme snad plno už. Tady máme grafit, nástroje starý, dobrý, a my jediný teďka, co v podstatě potřebujeme, je asi čekat. Jo, já bych mohl vyřešit tu zlatou cibuli asi. Farmář? Zlaté semena? No to uvidíme, jdeme se vyspat a uvidíme to. My se stejně asi uvidíme, až zase u slečny půvabné. Ne, u biskupa, biskup je dřív, tak se uvidíme u biskupa. Ne, u inkvizitora se uvidíme, možná, jestli budeme mít teda už víno. A já bych ho mohl koupit, když ho nebudeme mít, tak se uvidíme za chvilku. Nebudu vás zbytečně zdržovat tady denní rutinou. Tak, teď jsme připraveni jít za inkvizitorem. Podíváme se, jestli máme hotový víno teda.
Hele, něco tady vypadlo. 20 vína, stříbrné kvality. To je krásné, to si vezmeme s sebou a zadáme tam další víno asi. Ale rovnou zlaté kvality. Zřejmě jasný, proč ne. Dobře, tam máme jako 50%. Co to jako znamená? Já možná, že nemáme mistr vinař, okej. Okay. Nevím, uvidíme, jak to bude. Já jsem ještě zjistil, že cibuli zlatou asi od nikoho nekoupím, ať už semena nebo hotovou, takže to je docela problém. A že to budeme muset vypěstovat pomocí hnojiv. No, my máme zatím jednoduchá hnojiva, ale to nám pomůže vlastně ve stříbrné kvalitě. My budeme potřebovat zlatá hnojiva, teda komplexní, takže to vynalezneme. Co ještě můžeme? Okej. Okay. Tady bylo něco, co tady je, destilační nádoba, alchemistický pracovní stůl, operace, co to je, mrtví tě nezažalují, přesto musíš být opatrný při extrakci důležitých částí, existuje menší riziko chirurgické chyby, okej. Kremace, mramorové kolumbárium, to jsme ještě nevyrobili, na to se chystáme. Co tady máme dál? Generátor náhodného textu. Tady jsme s tím úplně moc nepostoupili. Psací fígly dramatik. Zajímavé. Tady máme co? Pravidla pálení. Místo pro pochodeň sít Luceren. Požárník. Úplně nevím jako. Klenotník, stříbrná cihla, zlatá cihla, to by možná už chtělo, nevím, dál tady, vůně zlata, okej, to není špatný, za stovku teda, to je hrozný, a vůně zlata asi necháme zlatem zatím, těžba mramoru, to ještě nemáme, no, mramorový sochy. Tam taky máme nějaký úkol na ně. Dáme těžbu mramoru, to budeme potřebovat pro úkol. Dáme tohle třeba, to je poměrně levný. Dáme... Pokročíme asi v tomhle. Levný, proč to nevymyslet. A vyupgradeujeme tohle. Tak. A jo. Inquisitor. Víno máme, zombík nám zase, já jsem tady zpracoval nějaký dříví a zombík už to zase nanosil. Tady, hele, železo nanosil, kámen jsem zpracoval, ten ještě nepřines. Tady máme pohnojený to, ale to nám dá jenom stříbrnou kvalitu, to je fajn, no, to je škoda, ale... Škoda. Zombíci pěstují cibulku, to je hezky. Budeme se podívat za Inquisitorem, jestli teda... Ona otázka, jestli to víno jim těm strážím... Nazdar Inquisitore! Zdravím. Jestli jim to můžeme dát, když tam je, anebo to musíme dát, když tam není, což by bylo docela nemilé. Na druhou stranu můžeme počkat na modrý den a... Já tam budu první! Oni tam možná nejsou ty stráže, ne, oni tam jsou? Jsou tam? Nejsou tam. Jsou tady, jsou tady. Stráže? Ne? Já se možná musím promluvit s Inquisitorem. Takže jsou dva aktivní. Je aktivní ten, který jeden? Zvláštní. Tak, čau Inquisitore. Tady je to víno. No, není špatné. Rozhodně to bude lepší víno, co kdy pili. Brzy budou naše celé... Naše... Znova? Brzy budou naše celé plné čarodějnic. Krása. A jak jde biznis? Tak co, přemýšlel jste o tom, jak se přilákat více lidí? Jednou jsme pálili staré svitky samé blbosti, jako geometrie. Ale jeden z nich byl docela zajímavý. Psalo se v něm, že ke spokojenosti člověka potřebuje pouze dvě věci. Chléb a hry. To samozřejmě platí pouze pro pohany. Nedovedu si představit nikoho, kdo by žil spokojený život bez církve a modlení. Přesto by mě zajímalo, co by mohlo být zábavnější, než sledování, upalování těch zlovolných čarodějnic. Nic mě nenapadá.
Přesně. Proto jsem si uvědomil, že musíme přidat chléb. Nemyslím, samozřejmě skutečný chléb, ale něco malého k snědku a k pití. Ty jsi podnikavý muž. Co kdyby jsi otevřel nějaký stánek nebo tak něco? Veškeré zisky by náležely tobě. Ale co bychom prodávali? Určitě pivo. Pivo je dobré pro patriotismus a na to upalování. A něco s masem. To je ve městě velice drahá delikatesa. Slyšel jsem, že máš přístup k levnému masu. Ale co je komu podrobných detailech, když mluvíme o boji s kacíři? Dobrá, myslím, že bych mohl udělat nějaké burgery. Výborně. Postav stánek a připrav zásoby piva. A burje. Co prosím? Burgru. Ano, morgru. Já se postarám o rozšíření těchto novinek. Jakmile budeš mít stánek připravený a my chycenou nějakou čarodějnici, uspořádáme životní upalování. Dobrá. Zbav se inkviziční stráží. Pičkej. Jsme se zbavili, ne? Nebo nezbavili? Nebo oni možná odejdou. No, postavíme si tady... Jo, nepostavíme, my potřebujeme na to... Bufet. Okej. Okay. To postaví Mumlinko. Já půjdu možná, no... Jsem myslel, že půjdu dělat burgery a... Pivo ale nemáme, ještě pivo nepěstujeme, to je problém. To udělá Mumlinko. Jí to baví. Takže, hele, můžeme sklidit víno asi, když už jsme tady. Bych to mohl rovnou pohnojit, když už jsem u toho, abych to nemusel třikrát obcházet. No stejně to budu muset... No, já bych to mohl rovnou zasít, když už jsem i u toho, abych to nemusel dvakrát obcházet, že? Ach jo. Efektivita práce. Tak, to by bylo. A semena sem. Tohle sem. A zbytek se mnou? 10 vína chtěl. Vidíte to ještě, že jsem vzal 20. Kdybych si koupil jedno, tak... špatný. Pivo bude muset začít pěstovat. My nemáme ale chmel. To je... Jsou tady motýly někde? Tady jsou motýly. Okay. A kytky. Okay. Co jsi mi přines? Dřevo asi. No to je plný. A... Co příběh do kostela, víno, víno dolů, pod barák a to je všechno. Hele, zombíci dopěstovali, je krásný. Takže tady by mělo být plno cibule teďka. A taky, že tady je hafec cibule. Takže to je krása, tady neprodejeme. Můžeme vyrobit zase nějaký bedny se zbožím a prodat cibuli. A... Jo, ono to je vlastně jenom stříbrný kvality, bronzovou kvalitu ne to. Tak na bronzovou kvalitu se asi vyprdneme. A budeme pěstovat pouze stříbrnou kvalitu. Který zombík je nejefektivnější? 12%. 12%, tak je to evidentně jedno. Hele, ten, jak se jmenuje, oslík tam jel. Stříbrnou a dýni stříbrnou to... Ne, zůstaň tady, prosím tě. No jo, teď já vím taky. Dýni stříbrnou. Tak. Jdeme za oslíkem. Co se nám to přivez, oslíku? A to dám na stůl, to zpracuje Mumlinko. A máme... Ne. Tady by měl být stůl a ty mrtvoly padat hnedka na ten stůl. Jo, to je hodně blbá mrtvola. Maso. Třeba maso. Na maso jsem tak nějak asi kašlal, mám takový pocit. A to nevadí, mrtvolu spálíme. To díky tomu budeme mít, popel, ten taky potřebujeme. Jak to zpracujeme. Tuk ještě vezmeme. Okej, okay, to tady zatím...
odložíme. Hele, kolik máme masa teda? Maso vezmeme do kuchyně sebou. 12 masa. Dobrá. My to musíme naporcovat ještě. Tak a to pečeme. Hele, dáme to sem zatím. Ať si s tím mumlinko dělá, co chce. Tak a půjdeme na ty burgery, respektive musíme počkat na mši, na biskupa. Takže uvidíme se u biskupa. Tak jo. Tak, máme jeden kázání, my si tady vezmeme naši knížečku s modlitbou a půjdeme vytřískat z těch nebožáků zase nějaký peníze, a teda jako dodat jim víry a... Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezké. A teď pomodleme se za toto požehnání. OK, hezké. 13 víry celkem. 11 tady, 2 jsem vzal už. Skvělé kázání. To tady jsou slušný davy, ale... Hele, my teďka doženeme. Ono už je... Jde dohnat. Jelej, doženeme to poslední, doženeme. Jo, dohnali jsme. 5 stříbrňáků, to je krásný. A myslím, že by tady měl být biskup. Nazdar, biskupe. Ahoj. Ne, starý hřbitov, tak. A... Aha, podívejte se, jak je ten kostel krásný. Celé to zmístí, kromě hedvábí na lavice, to kupuji od svého přítele obchodníka. Ach, ti obchodníci, pokud je o mě, vyhnal bych je z království do jednoho. Obchodníci, herci, doktoři, všechno to jsou roznašiči hříchů. Církev již poskytuje vše, co ti nabízí, navíc posvátné a poctivější. Fajn, viděl jsem dost, řekl bych, že tenhle kostel je připravený získat status katedrály. Ale ještě musíš vytvořit mou sochu, to je teď tvoje hlavní priorita. Jistě, vaše svatosti. Okej, ty nabubřelej pana... svatosti. Tak, a prohlídni si hřbitov. Těžko by mohl být hřbitov lepší. Hřbitov je skutku dobře udržovaný. Je z něj cítit všechna ta láska, co si do jeho zvelebování vložil. Měl jsi někdy nějaké problémy s inkvizicí? Duchy? Čarujícemi? Měl jsem nějaké problémy. Nechme toho, to byla nepatřičná otázka. Nejsi zavřený v inkviziční cele, takže všechno musí být v pořádku. Možná asi nebudeme potřebovat další loď mrtvých. Celá ta věc okolo duchu mi přijde spíš jako pohádka. Pak by peníze mohly jít do kostela namísto té stupidní loděnice. Zajímavé, velice zajímavé. Dobrá, můžem s tím něco zajímavého vyobchodovat. Jenom svíčky nějaký, nic asi zajímavého. Dobrá, co teďka 3 mramorové sochy ve zlaté kvalitě? To bude chvilku trvat, protože nemáme ani mramor, netěžíme, takže to budeme muset zprovoznit. Tak a nás čeká ještě slečna půvabná, asi to dneska stihneme ještě, myslím, že, já už ani nevím. Kolik máme a nemáme času. Mně to tady ukazuje 53 minut, ale po sestříhání to bude méně. Biskup mě vždycky totálně zruší krk. Tak, tady dostavíme, tady máme připravené kremace. Počkej, kolik tady máme? 2 mrtvoly? Jo, 2 mrtvoly. Okay. My teďka jako úplně nemáme co na práci, kromě toho čekat na slečnu půvabnou. Můžeme zajít do kostela, vrátit všechny ty věci. Já dělám ty burgery, tady už nějaké burgery máme. Kolik? 12 burgerů, 4 stříbrný, 8 stříbrný. Mimochodem se vytvořili jako jen tak, takže proč ne, asi. A... Jo.
No tam je 20% šance, že se nám vytvoří. Aha, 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 jasně. Už chápu. No, já jsem dělal to víno, tam byla 50% šance na zlatej a ani jednou jsem je nevytvořil, takže... jo, dobrá, burgerů možná stačilo, uvidíme, jak to mumlinko dostaví. Kostel, kostel, kostel. Třináct víry, modlitba, dva zlatý příběhy, no to je nádherný. Tady bych si měl taky nějak lehou lince asi pohnout a máme nějaké úkoly teďka, co můžeme... Stále se to nezbavilo těch stráží, schválně si se můžu zbavit teďka, když tam není inkvizitor. Vezmeme s sebou to víno pro jistotu. To by nebylo vůbec marný asi... No. 20 vína vezmeme. Uvidíme. Sklidit by to chtělo. Zombíci pracují hezky. Je to pomalejší než normální pěstování. Nevím, jestli sem dá dát nějak hnojivo. Je to možný. Třeba upgradeovat se to dá pak ještě a ještě to bude brát rovnou i hnojivo, nebo se to tam musí nějak... Ručně to tam nějak nejde, myslím, že ani dát. Je to pomalejší teda, ale je to automatický, takže se nemusíte o nic starat, což je zase ta výhoda v tom. Stráže. S váma ani mluvit nemůžu, ale... To je blbé. Zajímavé. Dobrá. Tak nic, no. S těmi ale se evidentně nepobavíme. Jak jsme na tom s dalšíma úkolama? Jasně, to víme. Postavíme ten stánek příště, dobře. Zlatý jídla, Necromicon, to je provázaný, půvabná. Jo, slečnu půvabnou. Já jsem si to googlil a my budeme potřebovat víru. Což ukáže si hoden rozhovoru. Teda myslím, že budeme potřebovat víru. Aspoň to tam psali. Sochy, to jsme taky daleko od toho celkem. A jinak nic, ale. No, tak nás čeká, no, mě ne, mumlinko čeká. práce. Takže, jo. Pojďme si pro víru. Já jsem se mohl teleportovat, ale já se spíš pak teleportuju k tomu mrtvému koni. To bude lepší. Ne. Můžeme tam prdnout nějaký víno, aby se dělalo, nebo jo, můžeme bronzový. A... Počkej, což to dělá? Plus 30 zdraví, plus 50 energie, nebo plus 70, co to je, jakože... Nevím. Stříbrný máme jenom jedno, zlatý už máme, už nemáme. OK. Takže máme dvě bronzový. Tam jenom 50% šance na bronzový, takže nám to vytvoří jakože buď to bez kvality, anebo vůbec. Vezmeme si víru, 10 by mělo údajně stačit. No, ona je ještě půlnoc, no. A pojďme se podívat, tady jsem dlouho nebyl. Všude možně, co potřebujeme na všechny tyhle ty srandy. Modlitby bychom mohli nějaké nové, nějakou modlitba zaklid, modlitba zaklid, co to dělá? To je blbý, že se tady nepíše, jako co to dělá. Kapitola, no to stačí kapitola jenom, a kapitola stačí jenom tři poznámky. A na poznámky... Papír potřebujeme ještě, hele, vyrobíme ještě jeden papír. Tak. Vyrobíme víc papíru. Vyrobíme papír tady. Vace papíru, to bude stačit. To budeme potřebovat i na tu, no. Vědu. Takže to vyrobíme a uvidíme... Tam jsou nějaký modifikátory v rámci těch modliteb.
jsem doufal, že teda vždycky u každý modlitby bude třeba jiná hláška, ale není tomu tak. Kapitoly, příběhy, poznámky, tři bronzové poznámky potřebujeme. Tak dáme vyrobit a uvidíme, jestli se to povede. To spotřebovává docela dost energie. Tak. Třetí poznámka, že by. Jo, kapitola, vyrobíme. Dobrá. A modlitba za dary to máme, modlitba za výhonky a kořeny. Modlitba za pokání, blahobyt. Zkusíme blahobyt. Jo, tohle to se nevyrábí. A co dělá blahobyt? Pro garanci úspěšného obřadu je potřeba bla bla bla. Účinek peníze skázání plus 25%, víra skázání plus 25%, víra krát 1, stříbrňák, poženání, obchodování. A tady máme plus 50% peníze plus 20% víra. Aha. Tady to bude chtít novou poličku na... Na čistě... příběhy víru a na psací poličku prostě, na psací potřeby. Tohle to tady přeorganizujeme lehce ještě než se teleportujeme. Paní půvabná bude, nebo slečna půvabná bude to poslední, co dneska uděláme teda. To dáme semhle a to dáme asi semlec. A tady bychom mohli dát všechny ty nesmysly. Počkej, mě to vzalo pět víru, aha, okej. Okay. Ještě něco, takže pět víru si musím vzít. A... Tohle to přesuneme vedle. Tak, a to jsme mohli nechat už tam dávno. Ej, běhám jak hňup. Výborně. A, tak evidentně musíme asi... Ne, on je to napsaný tady. Aha, on je to napsaný. Přečtený napsaný v tom výrobním stolku. Peníze skázání 50. Kombinovaná modlitba. Víra skázání, peníze skázání. OK. Dobrá, to je hezké, pojďme ke koni. Barmanovi dáme zatím tohle. A slečno půvabná. To jsi zase ty? Pět víry? OK. Tak se podíváme, jak to funguje. Myslím, že mi dlužíš omluvu. Nejsem žádný prostáček, jsem respektovaný správce hřbitova. Ale také jsem velký fanda. To mi, tak mi prostě říkej jen správce. Možná na tobě přece jen něco bude. Kontrast mezi tvou špinavou prací a tvým vystupováním. Hihihi. Ráda tě poznávám, správce. Skládat komplimenty musíš nejen ohledně talentu, ale také ohledně mé krásy. Ráda bych slyšela něco pěkného. Mám pár otázek. Zeptáme se na hada. Potkal jsem hada v kostelním sklepení, ale není moc upovídaný. Možná bys mi mohla pomoct, snažím se s ním uzavřít obchod. Nedovedu si představit, kdo normálně by mohl mít co dočinit s tím zálutným bastardem. Mimochodem, až ho uvidíš, hoď mu prosím do obličeje tyhle falešné mince. A pak se vrať, abys mi řekl, jak na to reagoval. Okej, to se mu nebude líbit, to už vím teď. A mám ještě pár otázek, už nemám žádné další otázky. Aha, to bylo všechno, takže musíme hadovi hodit do ksichtu mince, to bude bomba, budeme doufat, že nás nezabije. Tady to furt neuklidili ty zvratky. A to bude pro dnešek asi vše. No, natáčení trvalo hodinu, díl bude pravděpodobně kratší, protože to vystříhám dost věcí. A jo, OK, pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper.
My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.